vlítneme do první hry, kde už je nastartovaný tady v pravém horním rohu na mapě Frost. Je to tenhle ten modrý Protoss. Blackbirds! Favorit tohle mače. Budeš představovat soupeře? Tak jo. Tak a v pravým dolním rohu máme zástupce týmu Krux. A to je Sprong. Sprong. Moc milý člověk v reálu. Ve skutečném životě. Příjemný. Hmm. A hrozně mě připomíná Hrušinskýho. Něčím, máš pravdu. Něco na něm fakt takovýho je, no. Já taky zvláštní chlapík, každopádně rozhodně milý člověk, jak ho potkáte na nějakým live turnaji, tak rozhodně mu běžte potřást rukou, protože mu to udělá radost. A zatím oba dva pylony jsou v bázi, v PvP se tak často nevídá, že by hráči jeli nějaký, jeli ten, tu rychlou expanzi, třeba jakože Nexus First, nebo i ta Forge First po nasledovaná Nexusem se v tom PvP zase tak často nevídá. Mnohem častěji vydáme tyhle ty různý gateway openingy. Od Spronga jsou to relativně rychlí gasy po té první gateway ještě před korem. Od Blackbird se to samý. Stejný teda. Hmm. Zatím úplně stejný build. Identický opening. Si připravujou asi nějaký ten opening tým Stalkerem, Mothership Corou a Zelotem bych to tak typoval. Ostatně ty seš Protoss, co na tebe Protossové nejvíc otvírají takhle na Frostu? Ne, já jsem Terran. Ty seš Terran, ježiš, no jo, vlastně. Na mě otvírají jinak Stormy, tak jinak mě ho neotvírají. Jinak samozřejmě v půlce mapy proběhlo pomyslný high five, oba dva hráči scoutujou svýho soupeře na první pokus, jeden proti směru, druhý po směru hodinových ručiček a oba volej tu ten správný směr. Oba přidávají Cybernetic Score naprosto totožný okamžik, což je jasný, protože podle toho, jak mají roztěžený gasy, to vypadá dokonce jako jako buď je to Stargate, nebo jsou to DTčka od Spronga, 100%. To samý od Blackbirdce, takže tady se podle mě potkají buď dva Stargatey, nebo Stargate s DTčkama. Tak ty DTčka by byla docela zajímavá situace, nějaký base trade. Taky mě zajímalo, jak by hráči zareagovali. Jaké budou reakce, jestli na to dojde. No ono, v téhleté situaci, když přijde ten Stargate a ty vidíš, že tvůj soupeř těží takhle hodně gasu, tak skoro určitě budeš otvírat tím, spíš tím Oraclem. A tady je Twilight. Ve čtvrtý minutě od Spronga, takže to jsou 100% DTčka. A tady je Stargate od Blackbirdce. Blackbirds dobře ví, že musí otevírat tím Oraclem, protože jinak by se připravilo možnost scoutovat svýho soupeře, pakliže nepřidá brzo nějaký rychlý robo, aby pomaloval, jestli se vrhnul na nějaký transition. Na druhou stranu jeho soupeř bude nucený postavit nějaký stalkery předtím, než asi začne valit ty DTčka, protože jinak je možný, že přijde o celou těžbu. Hlavně teda v případě, že Blackbirds skutečně bude reagovat tím Oraclem. Ale tady už je jeho Mothership Core, která se vydává k soupeřovi po tom Closeru a dostane se do té báze možná přesně v době, kdy se bude dělat DT Shrine. A je to Blink? Je to Blink od Spronga, to je opravdu, opravdu pekelně rychlej Blink. Ve čtvrtý minutě zahrát Twilight, aby si dostal do hry takhle brzy Blink je docela divočina. Bude, je tady málo gateway na to, aby ten Blink mohl nějak fungovat, ale uvidíme samozřejmě v nějaký brzký fázi hry. Třeba dokáže Sprong zúročit ty stalkery s Blinkem, no. Ale Blackbirds to asi na scouti? Blackbirds to vidí a vidí i gateway, která následuje, takže dobře ví, že to teda nebudou DTčka, bude to nějaká forma gateway pressure, pravděpodobně Blink, protože už tu jsou dva stalkery. A sám nepokračuje v té produkci těch Phoenixů. Má jednoho Phoenixe, dobře ví, že Blinkstalkři by s ním vyběhli docela rychle. A jako reakce si bere Robo a pokračuje s Immortalem, proti kterýmu ten Blink chviličku ještě nebude úplně fungovat tak, jak by měl. Mezitím si teda Sprong bere ten předsunutý pylon, který potřebuje k tomu, aby mohl pokračovat v té agresi, kterou má v plánu. Blackbird zatím sebevědomě docela zabírá XP, ale asi si je hodně jistý, že to ubrání. Ta reakce Immortalem byla asi nejlepší možná volba, co mohl udělat. A nejspíš, když do té doby nebude mít zas přijde kanon, Blackbird, tak uvidíme, jaký bude mikro, ale zas má jenom jednoho Immortala, jednu Sentry a Stolpa, a to ještě expanduje. No, expanzi bude muset nejspíš zrušit, to
Jo, expanzi bude muset určitě zrušit. Nezachrání. Jeho malý push Phoenixem toho zas tak moc neudělal, jenom objevil, nebo ani neměl šanci udělat, jenom objevil to, co se dělo u Spronga, a Sprong mezi tím mu rád ukáže karty. Tady je prvních 6 stalkerů. Ty stalkery už mají blink, jo, což je dost nepříjemný, a Blackbeardovi se to bude hodně špatně bránit s tím Immortalem. On samozřejmě drží tu expu co nejdýl, a brzo už ji bude muset skancelovat. Immortalové začíná na těch stalkerech pracovat, myslím si, že Sprong dobře pozná výstřely Immortalů na svých stalkerech, ten stalker zmizel opravdu rychle. A teď jsem zvědavý, co teda bude následovat pro naše dva hráče, protože Sprong by si nejspíš touhle dobou měl brát tu expu. Trošku si na to myslí, ale ten Phoenix je tam připravený možná zvednout tu probu a ještě jí chviličku pozdržet. Byť úplně valného smyslu to mít nebude, a je tady Spronka jeho expanze. Mezitím ten Phoenix zkusí alespoň napadnout Mothership Core, to je skvělej tah. Mothership Core nemá dost energie na to, aby mohla zakouzlit. Ty zabije. Aby mohla zakouzlit ten Photon Cannon, nebo ten Photon Overcharge. A ten Stalker nestačil, bohužel toho Phoenixa. Tak si připravil vyskočit do báze teď. A Sprong mezitím výborně umístil toho Observera ty... Ty stalkři samozřejmě vidějí díky tomu nahoře. Hodilo by se mu jedno sentry, který by potom ze spora na chviličku zaforsíroval tu rampu a potom se zase stáhlo někam pryč. A ty stalkři by mezi tím způsobili obrovský škody v těžbě Blackbeardce. Zajímalo by mě přesně, na co teďkon... Oho! Máme odákl v těžbě Spronga. Na co Sprong čeká? Sprong čeká na to, až se vypořádá s tímhletím Oraclem. Ten Oracle má zatím jenom 4 kill, to není úplně hrozný. 5 killů... A musí se stahovat kvůli dvou stalkerům, který byl... Mohlo toho udělat víc. Který byl Sprong nucenej vyprodukovat mimo ten svůj proxy pylon. Zkusí aspoň napadnout Robo, ale tam se mu úplně nedaří. Čtyři Immortalové už jsou docela dost, nutno říct. No a co odsud dál, to vypadá, že Blackbeardster docela ukryl. Mám dělat, protože... Budeme teď asi nejspíš... No, vypadá to na nějaký menší pš. Tam by se mu to docela hodilo využít, protože... Sprong má jenom stalkery a jednoho Immortala doma a tím by mohlo hodně zahrozit. Navíc nemá ještě Mothership Core. Mohl hrát do karet, ale asi to nebude honit. Zůstane v bázi a počká si. A tady znovu ten nepříjemný Oracle už má 9 killů. A tady ho asi už to bude stát život, Sprong ho nenechá díky těm Blinkstalkerům odejít, ale ten Oracle měl solidní počet zářezů na těch probách, 14 prob mrtvých rukama Blackbeardce, respektive jeho Oraclu. To není vůbec špatný, když se podíváme na počet těžičů, tak je to 37 pro Blackbeardce a jenom 27 pro Spronga. Sprong má docela dobrý náskok díky tomu Blinku a díky tomu brzkému Twilightu. Snaží se dostat do hry co nejdřív Templar Archive, s kterýma bude asi pokračovat do Immortalu, do Archonu, ale nejsem si úplně jistý, jestli víš, že by jako skončil s produkcí těch stalkerů úplně a pokračoval jako Zelotama a Archonama, což je trošku škoda, protože pořád má ten Blink, ale ne, bude to Robobay a ten follow-up bude přímo přes a pro Blackbeardce bude ten follow-up přímo přes kolosy, už má dost Immortalů. Zatímco jeho soupeř si bere plus jedničku a zatím žádný templáři... Rád Archony. Možná to budou opravdu jenom Archoni, žádnej... No. Zase Oracle v těžbě zabil další 3 a ještě nahoře zabije něco. Čekáme na něj 4, 5, 6, 7. 21, 22, velký ztráty, 25 workerů. Je to vidět v tom supply už, 30 vyšší, to je strašně moc. Jo, Sprong je hodně zpomalený tím Blackbeardcovo harasem, navíc Blackbeard parádně odrazil Sprongův opening v podobě těch Blinkstalkerů, který od té doby už jenom tak postávají na mapě, myslím, že je 13. minuta, on si ve čtvrtý bral Twilight a od té doby na tom techu visí a popravdě řečeno už pomalu jistě mu končí období, kdyby ten tech měl pro něj nějakou větší hodnotu, případně, že se mu nepovede dostat do hry nějak jako víc stalkerů plus jedničku, něco takového. To není vůbec závidíhodná situace. Blackbeard naproti tomu má svých 5 Immortalů, začíná přidávat kolosa chokovaný ve hře prvního, to je Extended Thermalence je na cestě, společně s nimi plus dvojka, která bude ve hře určitě dřív než pro jeho soupeře, a Sprong přidává prvního Archona.
ale pořád je to strašně málo. Pokud se Blackbirds rozhodne zaujít, tak ho prostě smaže. Mm. Blackbirds viděl toho Archona. Nemá žádnou šanci v podstatě obránit. Je mu jasný, jak vypadá full op od jeho soupeře, ale taky musí být jasný, že těch prop zabil opravdu hodně. Nevím, jestli to sledoval nějak víc, ale opravdu 25 prop je hodně. Ten rozdíl mezi určitě nima je pořád 20. No navíc s těma stalkrama s Blinkem neudělal vlastně vůbec nic, krom toho, že vynutil zrušení expanze, který nakonec ji stavili po druhé vlastně současně, dá se říct, a dát má víc těžičů a lepší a bude lepší to. No, jako když se podíváme na production tab, tohle. Na ten modrý production tab, tak jako je vidět, že Blackbirds má co dělat a že rozhodně má co utrácet. Sám přidává Archon... Ježíši Kriste. Templar Archives, pořád jsem přišel Archon Archives, co to sakra je. Templar Archives, který bude potřebovat k tomu, aby dostal do hry sám nějaký ty Archony a podobně, ale... Tyjo, už má skoro hotovou plus dvojku. Jeho soupeř si bere charge, který bude k těm zelotům potřebovat samozřejmě a sám nakonec pokračuje tím Robotics BM, který jsem právě v první chvíli, když jsem ho viděl, tak jsem myslel, že to je od Spronga, že by jako zkusil rychle nahnat aspoň ty kolosy do hry. Ale byl to Blackbirds, kdo si bral první Robobay a kdo dostal do hry ty kolosy. Takže Sprong... No, Blackbirds dobře ví, že když teďko bude se jenom snažit dostat víc a víc napřed, tak bude prostě víc a víc napřed a v tom late gameu jednoduše svýho soupeře utaví, už teď ten supply je 50 rozdíl. Znovu Oracle 4, 5, a 4 killy se mu zatím ani nepodařilo dát, 3 killy byly jeho maximální počet fragů, ale aspoň naskoutoval, co tam mezi tím přibylo, viděl ty další gateway, viděl toho templáře, dobře ví. A taky současně Sprong ví, že už má Blackbirds třetí a pokud ho nemrychle něco neudělá, tak už nemá absolutně žádnou šanci. Je vidět, že Blackbirds neměl šanci, tak za chvíli už nebude mít vůbec žádnou. No, Blackbirds jde vyloženě na jistotu, ten nikam nespěchá, zabírá si čtvrtou bázi, vydá si všechno, to je skvěle zahraný. No, jako, co může Sprong proti tomu dělat? Sprong má prostě 11 stalkerů. A ano, Blackbirds má jenom 4, ale Blackbirds má k tomu ještě 5 kolosů, 5 Immortalů, 8 Zelotů, 2 Archony a pár dalších jednotek, jenom aby se neřeklo. Tempesty možná tak. Sprong odvádí dobrou práci, ale aspoň při tom hledání toho předsunutého pylona u týho čtvrtý, co se mu podařilo, sestřelil ho na první pokus. Na druhou stranu už je v situaci, kdy úplně ignoruje, že má Phoenixe v bázi, který mu skautuje produkci. On je v pozici, kdy bude jenom rád, že jeho soupeř ještě nebude úplně útočit. Mezitím Blackbird si našel druhou pozici pro ten svůj předsunutý pylon, kterou Sprong ještě úplně neodhalil. A Blackbirds opravdu bude čekat až na 200-200, jo, postaví si čtvrtou, osadí si gasama, zajistí si produkci nebo těžbu na třech bázích, jakmile mu ten main dojede, což bude velice brzy. A teprve potom bude bojovat se svým soupeřem, který bude mezi tím mít plný ruce práce s tím, aby si zachránil buď to naturál, a nebo tu třetí. Tady první warpin několika zelotů s chargem, na třetí vidíme. To je on. A další decimace těžby. Jo, Sprong zareagoval relativně rychle, posílá část stalkeru, aby okamžitě odstranil ten pylon a zbytek armády do těžby, ale i tak ho to stálo další proby, už je to 37 mrtvých prob. Blackbirds je na tom opravdu dobře a přidává DTčka, tohleto on to nemá v plánu, musí mu soupeři udělat jednoduchý. Vidí, že jeho soupeř se nechce ještě úplně vzdát, byť se nachází v situaci, ze který asi pro něj úplně nevede výhra ven, ale pořád ještě Blackbirds může nějakým způsobem zahodit tu svoji šanci, kdyby udělal nějakou pekelnou chybu, nějaký misclick, nějaký blbej move místo attack move nebo něco takového. Kdyby to poslal a neposlal to přes Ačko, tak prohraje. Možná. To ale proto sebe nedělají, proto sebe to mají nejnaučený. Říká vždycky přes Ačko. No, ale to jako nic proti samozřejmě, to je. Teď už se rozchází samozřejmě. Sprongovo armáda zkouší ještě dál najít nějaký pylony, což je dobře. A Sprong
teďkon zničil takový malý haras s zelotama, který měl předcházet útoku tou Blackbirdsovou armádou, a když se podíváme na Army Supply, tak je to 109 proti 90, jo, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Spronk ještě pořád není úplně venku ze hry, ale teď potřebuje, já nevím, co udělat, protože těch kolosů pro soupeře je mnohem víc, archonů je přinejmenším stejně, no, zhruba stejně. A ty Blinkstalkři jednoduše fungovat úplně tak dobře nebudou. Zatím parádní pozice pro Blackbirdce, který útočí více kolosama najednou a dává tak obrovský damage tý Sprongovou armádě, a Sprong už tuhle chvíli musí hledat high ground, protože nemá jak Blackbirdce zastavit. Tohle je prohraná hra, se bojím pro Spronga. Tak bude 7 kolosusů, je 7 kolosusů a to je obrovská palebná síla. No a zatímco Blackbirds posílá jednotky... Máme závěrečnou bitvu nejspíš. Pár jednotek soupeřovi do třetí, kde ho připraví o těžbu, nemá nejmenší šanci se bránit. Sprong pomalu jestli přichází do své jednotky a uvidíme brzo první GG. GG! A... Tak Blackbirds... nakonec to byla delší hra, to jsem tak nečekal teda, ale... Oni oba dva hodně dlouho vyčkávali, nechtěli si Blackbirds. Nechtěli rozhodně nic podcenit a zahodit tu svoji příležitost, Blackbirds hlavně teda, který to díky tomu, že se mu podařilo ukrýt ten blink opening, který by jsem čekal, že jako přejde do blink all-inu, tak on jako nepřešel, Sprong se pokusil, něco agresivnějšího. No, právě. To z toho nějakým způsobem vybrusli dál, ale to se úplně nepodařilo a Blackbirds dobře věděl, že nebude mít nejmenší šanci jeho soupeř. Počkal si regulárně 10 minut, skoro 15. Tak jsem zvědavý na druhou mapu, jestli bude takhle veliká, nebo jestli to bude nějaká ještě větší mapa třeba. Tam jsem zvědavý, co si hráči vybrali. Já právě jaký. Dáme se překvapit. Já se rychle podívám tady, jestli zvuk je OK. O, to pekelně rychle jede. Jo, Sprong je z týmu Krux. No ale nikdo nic nepíše, takže to nejspíš vypadá, že všechno je v naprostém OK. A je nás dobře slyšet a tak podobně. Mám, že jo? Jo, snad jo. Všechno je OK. No tak uvidíme. Já jsem nervózní z toho, že to všechno funguje jak má. My jsme změnili streamovací server, na kterým si povídáme, a zatím to všechno maká. Impossible. Hráči se dávají na čas. Se zlomilo nejspíš hitpoint prokletí. S výběrem té druhé mapy, ale vidíme... A už jsou ve hře. Vidíme, že to bude Overgrowth. A stejně naleju do havanácký skleničky jenom Kuba Libre, kamarádi. No tak jo, Overgrowth, Sprongová volba, nejspíš. Jdem na to. Škoda, že se nemůžeme Spronga zeptat, co tím sleduje. Na této mapě to bude asi nějaký two-base, nějaká velká two-base potička o to, kdo si jako první udělá třetí. Během který většinou ta hra končí. A občas se přece jenom stane, viděli jsme od dvou hráčů jako docela safe hru, nebo aspoň snahu o ní, takže je úplně klidně možný, že oba dva přistoupí na to, že si tu třetí jako vemou a že se něco bude dít až potom s většíma armádama. Ale možná to bude chtít jenom Blackbird zavřít. Tentokrát už Spronga přece jenom nemusí úplně šetřit. Má jeden bod a může si tudíž dovolit trošičku větší divočiny. Ale jako hodně to záleží na mindsetu, protože úplně stejně tak Sprong si může říct, hele, já seďko můžu dovolit hrát něco divokýho, protože prostě když tak to risknu a vypadnu, no. No uvidíme. Každopádně je to právě on, žlutý proto z týmu Krux, jak už někdo psal na chatu, je to Sprong.
pravý holní roh jsem zapomněl samozřejmě. A mapa Overgrowth. V protějším rohu máme zástupce týmu Esuba a to je Blackbirds, který vede 1-0 v této sérii. Docela přesvědčivým vítězství na mapě Frost. Přesně, jel pomalu, ale celou dobu měl tu hru úplně pod kontrolou, měl celou dobu navrch a klasický pravidlo ve StarCraftech, when ahead, get more ahead. Já si myslím, že teď jsme mohli vidět asi něco podobného od Blackbirdce. Kde? Jo, tady je. Klidná hra, nikam nebude spěchat. Bude na jistotu a asi udělá druhý bod teď. Podle předchozího výkonu bych řekl, že to je jednoznačný. Ale tak uvidíme, může to být všechno jinak, že pořád je to PvP. Pořád je to PvP. Může stát cokoliv. Sprong scoutuje svoji rampu, aby viděl, jestli tam náhodou už někdo nestaví nějaký tech, ale zatím, kdyby viděl to, co my, tak ví, že může být v naprostém klidu. Oba dva hráči znovu volí úplně stejný opening. Sprong je ten, kdo si bere ty gasy 2. A tady už je druhý gasy od Blackbirdce, jenom malinký zpoždění. Chtěl natěžit o pár minerálů víc. Nic proti ničemu asi. Jinak, jak píše Smoke, tak v úterý je otevřená kvalifikace na další Víš vůbec něco tady o těch doprovodných turnajích, které se dějou během skupin ještě? Nebo jestli to je otevřená kvalifikace do skupin? Máš si na mysli. Teďko něco píše právě Smoke do chatu. Kvalifikace bude v úterý, tak to je ono. O úterku mluví. No, to bude kvalifikace do základní skupiny druhého turnaje, no. Druhého turnaje. Tam byste se měli registrovat, zatím tam málo hráčů. Zatím je tam málo hráčů, co já jsem koukal. To první kolo bylo poměrně nabitý, všichni ty profici asi 10 tam naskákali. Odhadem. No, což dejme tomu na ty skupiny v pohodě. A ono se to ještě asi nejspíš přižené. No, určitě. V posledních chvílích to tak bývá klasicky. Já jsem právě koukal, existuje určitě hromada dobrých hráčů, kteří pořád mají šanci sebrat jednu, dvě mapy svým soupeři, nebo určitě mají šanci sebrat svým soupeři dvě mapy, i když je papírově silnější, takže rozhodně se ničeho nebojte a jděte do toho. Devil a podobný už jsou... Krom toho, že to je zábava, tak jsou to i zkušenosti, takže... Přesně, a navíc ty úplně největší tvrdáci už jsou prostě odfiltrovaný, první kolo skupin už proběhlo a tam právě se tyhle ty nejaktivnější mezi sebou utkali. A samozřejmě to vyústilo v dnešní den, kdy tady jsou dva z nich, který oba otevírají Stargate, v případě těch dvou kolegů Protosů. Ale je to Blackbirds, kdo bude pravděpodobně možná zkoušet ještě nějakou agresi předtím. Ten Stalker na té cestě je možná jenom takový ten defenzivní Stalker, že jo? No to určitě, protože hned zatím zase staví Robotics Facility, což je opravdu hodně safe build. Sprong radši preferuje toho Zelota z Mothership Corou, zatímco jeho soupeř si radši jede toho Stalkera. Tady je Blackbirdsovou Mothership Cora, která naskautuje celou Blackbirdsovou bázi, postřílí pár prop a pak se bude recallovat předtím, než ten Phoenix asi se střelí z nebe úplně. Podařilo se jí zabít 3, možná i 4 proby, jo, 4 proby dobrý před recallem. Je stlučená na půlku životu teda, ale 4 kily asi začátku dobrý, hned je to 21 proti 26. V této fázi hry je to ještě docela dobrý, kdy jsou oba na jednom Nexusu, tak Blackbirds ví, že jeho soupeř už nemá nejmenší šanci dohnat ho s probama, když on teďko nepřestane. Ale Blackbirds už žádný další proby nepředává. Ani Sprong, ale to vypadá na nějakou agresi, už vpravo, na třetí bázi u Blackbirdce už je přesunutý pylon. Ale Blackbirdce to naskautuje dobře. Blackbirds jede dobře. Oni mě a bude reagovat. Přesně tudy, kudy ty pylony, kde se ty pylony nacházejí. A... Ale zabírá se teda expansi. Black se vůbec nebojí. Má tři Phoenixe, pravděpodobně staví čtvrtýho. A ví, že s tím by měl být proti tomu, co si na něho soupeř připravuje, relativně safe. Teďko koukám, Sprongova armáda se na chvíličku stahla, ale už se vracejí zpátky k tomu předsunutýmu pylonu.
Tady dva stalkři... Tu probu, ale nenašli, no. Tři stalkři už si dokážou se čtyřma Phoenixama docela solidně poradit. Tady je Mothership Core a další dva Phoenixové, který se snaží chytit tu probu, nakonec jí mají. Třetí Phoenix na cestě, třetí Phoenix už se valí, čtvrtý Phoenix na cestě. A Black Bears přidává další Phoenixe, protože ví, že se mu budou hodit, má míň Stalkerů, nebo to tak aspoň zatím vypadalo, má míň jednotek. Má stejně Stalkerů, teď má o jednoho víc, ale chybí mu ty zloti, kvůli kterým bude nucený trošičku víc mikrovat ty Stalkery, než by úplně chtěl. Každopádně, jestli to tak bude pokračovat, tak se budou oba dva koukat na to, jak se Blackbeardsovi dostaví ta přirozená expanze. A tu přirozenou expanzi tyhle jednotky rozhodně nezabijou, takže to bude buď to průběh úplně nahoru, a nebo se pomalu stáhne, protože tady je to tak akorát, když se podíváme na Army Supply. Ještě tu Mothership Core teď. Přijde o Mothership Core, přestože mám hodně životy. Mikrovat zpátky. A už je dole. No, už je dole. Army Supply 22 na 28, tam opravdu může rozhodnout jeden, dva dobrý movey. Je to spíš mikro než cokoliv jinýho, protože ty armády jsou prostě podobně silný. Ale, co je důležitý, tak Blackbeards přidává vlastní zeloty, který tu minulou potičku s Prongovi skoro všechny zabil, zbývají mu dva, jedno teďko dovarpoval a jeden zažil věci. A tady už je hromada Phoenixů, i Phoenixů je skoro tolik, že by mohli pozvedat všechny z Prongové jednotky. To trochu předčasný, nebo on ten overcharge běží celou dobu, nebo ho seslal teďko před chvíličkou. Každopádně uvidíme a teďko dojel, jasně. Trchal. Nebude tam dost energie na druhý Photon Overcharge, takže Sprong bude mít teďko trošičku jednodušší ten push, ale podívej se, kolik je tady modrých jednotek, to Sprong asi nepřetlačí tohleto, hlavně nebere si zatím expanzi, nepřidává proby, on nemá v plánu žádný další follow-up a zatím to nevypadá úplně teď dobře a vymalováno. Teď pozvedá ty stalkery a vymalováno. No, Blackbeard se stahuje, nechce riskovat, no. Teď teprve potřebuje nějaký zloty do toho souboje. GG je napsáno a Blackbeard se ujímá vedení 2-0. Na kterém se to zastaví, protože je to bez toho 3, ne? Je tak. Máme prvního semifinalistu, kterým se teda stává Blackbeard. Po docela víc než přesvědčivých hrách. Jednoduchá série pro Blackbeard.